tady Žitavské synagoze, kde vám následně ukážeme naši prezentaci z projektu Příběhy našich sousedů. Do tohoto projektu jsme si zapojili i my, tady z Přetřelovské školy na Vartické, s pomocí našeho váženého pamětníka, pana Jana Maria Hronka a naší trpělivé koordinátorky. Do tohoto projektu se zapojila i naše paní učitelka Ludmila Výborná a dále také Natálie Kadičková, Adam Valeš, František Zapetal, Ondřej Zapetal a já Evelina Šumanová. Jan Maria Havlek se narodil 7. června 1939 v Uherském Hradišti. Matka Emilie, jeho otec Jan, byli učitelé. V září 1944 dostal úkol přesunout se na Moravu do Pesky a tam rozvíjet partizánskou činnost. Sami se aktivně zapojili do pomoci partizánů. Hrůzy nacistické okupace viděl Jan Hronek všude kolem sebe. Pamětník tedy začal fungovat jako spojka pro partizány od ledna do dubna 1945. Po válce v roce 1945 byl vyznamenán prezidentem za hrabost. Po opuštění působil Hronek až do důchodu, který přišel náhle po revolučních událostech v roku 1989 v ostravsko-katolických zdrojích. Také se podílel na budování záchranného integrovaného systému v regionu. Posléze se odstěhoval do Břeclavi, kde žije do dnes. I v soukromém životě musel vybrat mnoho osobních, ne vždy příjemných bytech. Náš pamětník byl už od má vedený k vlastenectví. Otec brával malého Jana často do přírody a učil mu tam triky, jak přežít a jak se správně orientovat. Díky tomuto nadání se stal od ledna do dubna 1945 partizánskou spojkou v Beskydech. Sám se zapojil i do různých bojových akcí. Například jednou při návratu z akce po něm začal střílet německý voják, ale pamětník naštěstí unikl bez zranění. Jednoho dne za druhé světové války měl náš pamětník za úkol dostat se do školní místnosti, kde si němečtí vojáci ukrývali své zbraně a munici. Náš pamětník odtamtud podával některé zásoby, kdyby jich plán nevyšel, měl náš pamětník u sebe dokonce i zbraně. Naštěstí vše dopadlo dobře a nikomu se nic nestalo. Doufáme, že jste si něco zajímavého odnesli. Chtěli bychom poděkovat Hronkovi za poskytnutí důležitých informací, bez kterých by se náš projekt nemohl nikdy uskutečnit. Moc si toho vážíme a děkujeme za pozornost a nashledanou.